Je úmorná cesta. Člověk musel šlapat až od přední Lapsky normálně, od přední Lapsky. 4 kilometry do svaťáku. Jo. Mazec, ale jsem tady a jdem na to. Za chvilku přijde Marosana a budou podpisy. Tak jsme to byli zkontrolovat. A moc dobrý, je to tvrdý a je to paráda, takže to bude nářez, pojedeme kilem dolů. Bude masakr. Bude masakr boj. Boj. Jaký máš číslo? 66, dobře ty jo, 170 kámo mám. Kilo 70, to je moje oblíbené číslo, 17. To máš rovna 67. To je zabiják. Red Bull Saurus. Tak to jdem zkusit tady, ale to. Jdem to zkusit tady. A nebo si to na prašáka vyjdem tady tudy. A tam jde Marosana, koukej. Tam v tom kulichu růžovým. Vidíš je Marosana. Chceš mi fotit? A já potom. S Marošákem? No teďka musíš. Jedině. Tak teďka. Teďka pojď, pak už ho nestihneš. Jsme říkali, že ještě dorazí. Kukurec, a kde máme Jelena, vole? Jelen, ne, já vím, ten je vybobenej ze závodu. Jelene, bobíš se. Ahoj, Píro, pojď. Můžeme fotku, Michale, tady má Dave, vy si chtěli fotit, jo? Jo. Předzávodně, yes, je to tam, dobrý. Jo. Tak máš fotku, kámo. A já to mám i nahraný, dokonce. Boj. To je pořadatel, to je šéf závodu. Ředitel závodu. Fotka s ředitelem závodu. Jo, jdem to vyzkoušet. Ty úplně si zamlží brýle, no tak to je super. Jo. To je super, mám zamlžené brýle. Brýle. Tak já jdem to zkusit, jak to pojede. A nic nejede. Toto jsou jiné prdy, toto jsou ponožky z Merina, toto jsou fusekle, které nesmrděj, které se netraj. A je na ně celý rok záruka. A mám tady holčičí a mám tady klučičí. Jsou to úplně největší a jsou to pěkné. A já jsem si pro vás připravil takový malý kvíz. Určitě jste chytlí, když jsem povídal, že tady někoho budeme odměňovat. A já teď nevím, jestli mám začít holkama nebo klukama. Holky mají vždycky přednost, to je takový slušnější. Začneme asi holkama. Holky většinou mají takový přehled jako lepší, jsem si všiml, co se teda paměti týče. Hlavně na důležité věci. Musím položit nějakou otázku, teda musím udělat nějakou soutěž. Takže začneme těma hezčíma pro ty hezčí. A to jsou holky. Mělo by to teda tak být. Přátelé, takže soutěž pro děvčata o tyhle super čupr voňavý fusekle, který trumfnou kde jakou kocinu z pařížský. Otázka zní, a teď bude hrozně těžký, abych já viděl toho, kdo správně odpoví, takže hlavně to berte tak, je to závod, je to soutěž. Není důležitý vyhrát, je důležitý zúčastnit se, zafandit, zařvat, zkusit to, překvapit, víte jak to je. Takže mi řekněte, tyhle super čupr voňavý fusekle, jestli je tady nějaká bábovka, která by je chtěla zlučlivý. Yes! Já jsem věděl, že to urveš, vole. Yes! 63. Kanada to taky není. Ale po první jsem byl 36. Tak jo. No. Ale když je postup, je to dobrý. Když je postup, je to dobrý, přesně. Další dvě čepiny.
Ježiši Kriste! Tohle už je moc, já budu potřebovat ještě nějaký věci, abych mohl rozdávat. Vás je tady jak nábytku, Ježiši Kriste. Takže já už se snad ani se musím ptát, tady to prostě bude lítat. Jo! Letí další! Tomuhle z toho říká soudržnost. Někdo jí přišla. Dobře. Hele, přitom taková blbost, co, hele. Ale jak jsme si zablbli, co? Je to o tom. Já to říkám všem, přátelé. Mně prostě přijde, že jsme poslední dobou zapomněli na to žít. Všichni soustředí na to mít, furt mít. Mně přijde daleko lepší než ta kšotovka, to jaký tady všichni chytali, ne? Já myslím, že na to bychom se trošku měli zaměřit v posledních letech. Trošku žít, trošku se bavit. Trošku tanečku, trošku pivíčka, trošku tónu od našeho skvělého DJ Vojťose. Přátelé, jste tady s váma. Ukažte, jak se tleská ve Špindlu. Zatleskejte DJovi Vojťosovi. A tohle nikdo nechcete? Pončo, festivalové pončo. To jsou festivalové pončo Jägermeistera. Kdo to viděl toto, hele. Komo! To voní. No! Pivo aparáti to. United we stay! Yes. A tady! Oj! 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 A party pončo! Party pončo! Kdo bude nejvíc fandit? Kdo udělá nejvíc? Ty vole! Jägermeister klobouky! Tady! Už vám to někdy bylo blbě, už vám to někdy bylo blbě. Vy nevíte, co chcete, si to vemte. Vemte kolkánoši. Toto, Jägermeister, Jägermeister. Pojď to sem, tady! Kameraman! Jägermeister! Ty jsme hodili krásně. Glivonka, panáky, kořálky. Jedny kořálky, další kořálky. A jaký to pončo? Jsme moc blízko. Tady ke mně! Kameraman! Ježišimarja! A druhý! Jestli vás vy kurvy neuvidím, až budu vyhlašovat vítěze, tím tě naštvěte! Kameraman! Takhle se má fandit! Až budeme vyhlašovat vítěze, takhle to musí vypadat! Hej! Bejle! Nejtišejší fandění, který jsem letos zažil, tak tohle je ten největší dav, který tady před vyhlášením vidím. A za to si pojďte zatleskat všichni! Špindl ještě neumřel! Já myslel, že jo. Příjemně jste mě překvapili. Přátelé, děkuji. A pojďme teď na to nejdůležitější. Vyhlásit ty naše nejlepší. Už jsem měl pár pileček, že jak se na to kouknu, zavostřím to a začneme od ženských, přátelé. It's you. Hello, congratulations. Sorry for that, but I guess it's your signature to have something wrong in this race. Man, I remember you. Yes, a jdeme na druhý flag, to už nepokazíme. Zlatka, to mělo být zlato. Zlata Čejková na druhém místě. Zlata Čejková. Čejková, Zlatka. Zlatka Čejková, krásný druhý flag. Ten sedí, to není špatně. Je to všechno tvoje, patří ti to. Gratulace. Dobrý, všechno drží, ještě jednou velký aplaus a teď jdeme, přátelé! To není všechno, tady se zadarmo nejezdí.
Na Márošákových závodech se nikdy nedávaly reklamní letáky, tam se dává tvrdý chlast a poctivý ceny s pořádnou hodnotou. Je to tak, my nejsme žádnej svaz, my jsme Marozana Crew. 10 years anniversary a jdeme na to, dámy a páni. Yes, let's go! Jo. Jsem šťastný, že vždycky ty akce dopadnou tak, že přijdou lidi jako jste vy, často lidi, kteří s bikingerem mají nic společného, ale přijdou za tou společností, za tou atmosférou, který Michael vždycky sebou přinášel a přináší. Za to já mu moc děkuju a doufám, že i vy, přátelé. A my jdeme na to. Michael, můžu? Yes, jsme ready? OK, tak jdeme na to. Třetí flag, doufám, že to zase nepodělám. Ale tohle bych si poplíct neměl, protože třetí flag za Highland Sports s číslem 121 Martin Kubec. Objízdu, Martin. Martine, jsi tu? Martine! Martin Kubec. Ne, pátýho fleku, protože jich bylo prej jak potlesku v národním a proto vyhlasuju rovnou pátý flek. V rytmu funky, stal se nám z toho trošku hauzíček, to nevadí. Takže pátý flek, jak si to psal Michael Mároši. Za tým Rakošovič, 113, Tomáš Rákos. Pátý flek. Rákos, pátý flag, tak tohle je Rákos, přátelé. Čtvrtý flag, bramborový, ale rozhodně nebesený. Jarda, Jaroslav, Vícenec, Jarec Vícenec, Jarec Vícenec, Jaroslav Vícenec! Yes! Jaro, zdar! Dobře. Jaro Vícenec a my jdeme na ty bedny, přátelé! Jdeme na bedny! Jarda Vícenec! A my jdeme teďkom na ty bedny! Tak Martine, doufám, že se tady někde objevil, jestli ne... Snad jo, Martin Kubec, Highland Sport, po druhé, Martin Kubec po druhé, po třetí, po první, jo, on se odstěhoval do Humpolce, Mára říkal, takže Martin nic, takže jestli tam je nějaký chlást, já se toho ujmu asi, teda jako. Nikdo ho nezná. Holky chtěli cenit. Tobě to rozdají holky, ne? Nebo? No on fakt odjel. On tady není. Jo. Hele, ale zase to se pozná srdce, jako ten nejde pro ceny, ten jde pro závod, vole, jako. To je pravda. Tak jak to uděláme? Geniální vynález od Michaela Márošiho, dáme mu to sem a uvidíme, jestli proto někdo přijde. Takže šťastný to člověk, šťastný. Hele, hlavně klid, já vidím, jak všichni čumíte, jsem tak rozhazoval toho někda. Je to Martinovo. Oh yes, tak ještě jednou pořádný aplaus. A my jdeme na toho nejrychlejšího. Musím říct,
moje paměť, ta vypadá asi jako Kyjevský náměstí, takže upřímně nejsem si jistý, jestli je to poprvé nebo po kolikátý, každopádně jméno, který je známý, který rozhoduje, párkrát už jsem ho na prvním fleku vyhlašoval, říkám, nevím jestli tady, ale myslím si, že to tady bylo, že to poprvé není a proto je mi ctí, dámy a pánové, přivítat na stage na prvním fleku za Top on Trail Downhill Team Matouš Přiložský! Matouš! Hey boy! Tohle je tvůj flek, už tě uvolňuju. Congratulations, mistře! Mistře, gratulace! Gratulace! Matouš! Yes! Matouš Silovský, přátelé! Legendary! Tak to vypadá současnost a budoucnost českého bikingu! Downhillu! Yes! Yes! Ještě jednou velký aplaus pro všechny! Silovský vyhrává tento úžasný závod. Týla Okurka na třetím fleku. I když se nedostavil, jak jsem říkal, tomu nejde o trofeje, tomu jde o výkon. Jarda Ficenec a Tomáš Rákos. Přátelé, takhle z něj jména největších legend dnešního